Ahoj, pět se hlásí doktor Rozec s dalším dílem z hry Kingdom to Crown z DLC Deadlands. Jsme zpět na prvním ostrově s úplně jiným vladařem. No, ten série pokračuje, i když tak nějak, řekněme, lehce podivně, ale OK, jsme zpět. Jdeme dál. Hele, nebude lepší si vzít tohohle joudu místo toho, co mám teďka? Asi jo. On teda může aspoň dělat... Počkej, ne tohle, to jsem nechtěl. Jo, on se musí zastavit vlastně, jo, nevím. Já jsem si říkal, proč to nejde, když běžím, nebo když on běží, no, ne. Já se musím zastavit vlastně, dobrá, tak, tady máme spoustu našich lovců, to je krásný. To se mi líbí. Ti nám tady loví, tenhle kůň ale mám pocit brutálně rychle unavený vždycky, ne, není? Já nevím. Furt žere, za každou cenu furt něco žere. I když si popojedu kousíček, tak hnedka jdeš rád, jo, to je nějaký podivný. No. Dobrá. A už je unavený, ten se mi nelíbí. OK, ten se mi nelíbí. Nope. Sice tenhle nemá žádnou extra jako vlastnost, schopnost, funkci nebo něco, ale nelíbí se mi. Tak, tady jsme to všechno tak nějak dodělali, že jo? Tady není úplně co dělat už teďka aktuálně, nebo jako takhle stavět, takže my musíme postavit tu bombu. Ježišmarja. Takže naverbujeme stavaře a půjdeme s tou bombou asi, nebo já nevím. Stavaři to nosí, mám kej pocit, že jo. Počkej, já nemám upgradeovaný tohle? Ty vole, já to nemám upgradeovaný, počkej, to musím upgradeovat vlastně. Jo. Vystačí mi na to peníze. Já jsem si říkal, ono to možná taky, že to způsobuje to, že nemám udemknutýho toho kováře, ne? Možná. Co? No výborně, takže to máme. Zdi se opravujou. OK. Nabereme další prachy, ty tady budou mít spoustu peněz, tady je normálně úplně celá farmářská čtvrť. Došíte moc zase. Přehánějte to. Dobrá. Teď se najíme trochu, počkáme až to postavěj. Okay. Já bych docela rád zkontroloval ty. Druhou stranu, nebo vůbec celou stranu. Celý někde něco. Zdali pak máme toho kováře. Či nemáme. Já nevím, jestli tady není náhodou něco, jakože zautočí na vás i najednou překvapivě z téhle strany. Takže já pro jistotu, co udělám, je, že tady opravím tu zeď, protože nevím, může se stát, nebudeme riskovat, že pro jistotu. Co jsme zjistili ovšem tady je to, že zde není rytíř. Možná se tak stane až po... Nebo rytíř, ten kovář. Možná se tak stane až po upgradeu. Zdi, protože ty budovy se mění vždycky po tom, co člověk nějak jako změní ty zdi, že jo, ty hradby. Takže možná to bude následovat potom, nevím, uvidíme. Podle čeho se to řídí, je to poprvé, co jsem uměl na tom předchozím ostrově. Nebo možná, jestli je vázaný na ostrov, že ho nemůžete mít na prvním ostrově, ale můžete ho mít až na dalších ostrovech, co já vím. Každopádně, pojďme postavit asi bomby nějaký. Tady tohle můžeme upgradeovat ještě. Tak tohle upgradeu taky znovu, proč ne? Je možné, že se budeme zase vracet na první ostrov. Jako, můžete se, tyhle schválně, to by mě zajímalo. Jestli se lze vrátit na první ostrov, jakmile ho jako fakt dokončím. Jestli to není jako, máš to odškrtnutý a už se tam vrátit nemůžeš, jo. Protože to je takový jako pak hezký, bezpečný místo, kde vám nic nehrozí a jste tady naprosto
jste tady naprosto v klidu, že jo? Hmm. Na téhle straně kovář nevznikl náhodou. Tady se hradby neměnily. Na té pravé se měnily, ale nic nového tam nevzniklo. Tady je katapult a tady už je tohle. Tady se ani nemá kam vlézt. Dobrá. Máme tu rytíře? Dva by tu měly být, jo? A to jsou ty základní. Já potřebuji ještě jednoho do prkínka. Jenže od toho jsem... No, toho nenabě... To... Hm. Dalšího nezískám. Pač máme plno v hradu. Hrad je plný rytířů. A ta možnost ho mít díky té extra věži, to už nemám, protože hermit je fuč, že jo? Takže jo, hele, pojďte sem. Pojďme, noc už bude za chvilku, tak pojďme postupně, já nevím, jak to funguje, hele, pojďme na to. Peněz máme jako šlupek, lidí taky, zdroje neomezené, tady máme bombu, stavaři to jdou odvést. On the seventh day achievement, co to je? 7. dne jsem vyčistil akr země? OK. Ještě jsme nic nevyčistili. Já to ještě musím, ne, nemusím, počkej. Co děláte, hoši? To beru stavaře, to verbu stavaře, tak. OK, třeba, možná až přes den se rozejdou, co já vím. Jo, už jdou teďka, OK. Jo, oni jdou za mnou, je, oni jdou za mnou, jsem debil. Jo, všichni jdou za mnou. A počkej, jak kdo to tam brání? Oh, to je takhle. OK. Hele, hoši, máte vy peníze? Jo, máte, dobrý. Tak jdeme no. A tady projedu ty farmy, pač nechci sbírat jejich prachy. Kupte tohle. Pač na nás bude určitě někdo mega útočit. Kupte po dvou, děkuju. Tady by mělo být spousta, ale ještě lidí, že jo? Oh, spousta peněz. Naverbujte tohle, když už jsem tady. Děkuju. No a jdeme no, jdeme dál. No, se nedá nic dělat. Škoda, že nemám nějakého rychlejšího mounta, se kterým bych mohl případně zdrhnout, kdyby se to nepovedlo. Teda kdyby. Až se to nepovede. jdou za mnou? Vypadá, že jo. Tihle lučištíci jsou... To byla poprava. Normálně ta slepice se tam objevila a najednou borec luk a šíp přímo ke spánku a pff, kaput. Ty vemte si, že oni si trefujou ty slepice prostě šípama, normálně lukem a šípem. To je jako slušný. Tak, kdyby se jako trefil do hlavy, ta hlava slepice je úplně miniaturní, že jo. To není velký cíl. Ale zase je to takový fixní bod. Slepice mají tu hlavu vždycky na tom jednom místě, když s ní hejbete. Sem tam, tak furt zůstává na stejném místě. Já doufám, že to stihneme, tyjo, včas. Já jsem měl začít už v noci, no. Možná nebudeme mít čas, protože jsme docela daleko od těch hradeb. OK, nejsme daleko od těch hradeb, jsme tady už u hradeb. Ten první ostrov je relativně malý. Ach jo, co na mě vypadne. To bude nějaký peklo, to bude nějaký zlaté. Tohle bude poslední do série. Jsem možná měl chvilku zdržovat a aby nebyl tak krátkej. A trošku to, trošku jakože přestírat, že to má nějakou stopáž dlouhou a... tak jdeme no. Hoši, jak to probíhá? Víte vy jak na to? Mám se přiblížit jako nějak blízko, nebo... Mám zaplatit, nebo co se děje? Stačí se přiblížit nějak jako blíž. A, OK. Tak. A... What? OK. A. Já nevím, co mám dělat, ale možná se přibližovat furt dál. Jo, on je spawnuje furt. My je postupně budeme masakrovat. Jo, možná musíme projít skrz. Jo, my budeme muset projít asi skrz. Zničíme, to bylo moc rychlý. Takže tam budou další určitě. Jdeme dál. Jo, jasně, tady jsou další nějaký potvory. OK. Ty, teď mě fakt jako docela
sejří, že máme tak málo těch. Rytířů. Pravděpodobně nemáme dostatečnou sílu. Jestli tady bude něco většího než tíhle obyčejní, tak jsme trošku v loji. Ta hudba je docela hlasitá. Vydržte. Ta hudba je docela rušivá, music. Wow, to je všechno na maximum, ok. Back, boom. Máme zničit? Čekat? A zničit? Nebo to už je ten... OK. Oh! Hoši! Asi jdeme pryč. Asi jako jdeme hodně rychle pryč. Fuj, blé. Aha, monarch zajistil království. Wait, what? Počkejte, konec? Days played, sedm dní jsme to hráli, ano. Wait. Archer's hired. Za 7 dní jsme naverbovali 117 střelců, to je slušný. Rytířů 3. Počkejte, konec? Já myslím, že musím znížit na každém tom ostrově tu... To byl blbost. To je jenom na tomhle ostrově určitě. Boha? No proto. Play with goo. Playing with goo. Escape the cave with your crown intact. OK. Dobrá. To byly možná statistiky asi pro tenhle ostrov. Fuj, ty vole, už jsem se lekl. Nesnáším být takhle daleko v nějaký hře, kde když něco pokazíte, tak musíte jít od začátku, což znamená dalších, to znamená jako v podstatě 20 hodin od znova hrát. A nevíte, jak to chodí, nevíte, jak to probíhá. Jako na jednu stranu je to právě to jako... je to super, že jo? Je to paráda prostě, že objevujete nový, je to napínavý, nevím, co se stane, zjišťuju. Je to stokrát lepší takhle, než se dozvědět jako pod videem v komentářích, že to chodí takhle, musíš udělat tohle, abys si přežil tak udělat, a pak musíš tam být s těma a postav aspoň tolik. Jo, děkuju, díky, zkazil jsi mi hru, ale paráda. Jsem rád, že jsi předvedl své schopnosti v YouTube komentářích. takhle to super, jako rozhodně lepší, než si to třeba vyspoilovat. Já doufám, že na to nekouká třeba někdo, kdo to nehrál vyloženě, jo, protože tohle mi přijde jako super hra, která vás tak nějak postupně vám přidává různé mechaniky, které jako objevujete, a tam ty mechaniky jsou vtipný v tom smyslu, že vás můžou stát tu hru, že jo, jako vtipný v uvozovkách, ale jsou zajímavý, jo, že třeba ten skokan, kdy na vás začne po určitý době útočit. Protože když tu hru neznáte, jdete úplně naslepo do toho a najednou prostě jste už jako pěkně daleko a boom, je tam skokan, který vám sebere z ničeho nic korunku, jo. Z ničeho nic vám sebere korunku. A vy na to jenom koukáte a vašich, já nevím, 10 hodin hraní je prostě v čoudu. Tak to je jednak ano, samozřejmě vás to naštve, ale jednak je to prostě hra, že jo. Je to hra, která tak se to hraje a je to ono. Je to, já nevím, podle mě je to lepší zážitek. A lepší pak třeba vzpomínka do budoucna. Než jakože... Ne, vyšla tahle hra, podívám se, co všechno je tam za mechaniky, jo? Na Wikipedii jsem si našel, že 37. den vyleze na mě tahle potvora, která udělá tohle, takže si budu dávat pozor, že jo. Super, tak paráda. Zkus třeba hrát tu hru a nechat se překvapit.
a nepřečti si všechno na nějakých stránkách, které nejsou součástí té hry, jako myslím v oficiálním smyslu slova. Jsou jenom doplňkovou částí. Jako jasně, když něco nevíš, nebo tohle, podívej se, ale jako dopředu si spoilovat, nebo kouknout se na celou hru a pak si to zahrát, je to taky takový jakože divný ve smyslu, už víte, co vás čeká. Myslím, že ta hra pak postrádá polovinu svýho šarmu, kouzla. Co budeme dělat? Asi jedeme na druhý ostrov, ne? Asi jedeme na druhý ostrov. Co bychom jiného mohli dělat? Poberem prachy a jedeme na druhý ostrov. Tady není nic, co jiného, jako bychom mohli dělat. Cool. Na druhém ostrově bude jelen. Takže, jo, já jsem rád, že prostě jste mi nikdo nenapsal do komentářů, nebo možná někdo napsal, já nevím, já, někteří komentující jsou bohužel skrytí, protože i přes prosby nepište mi nic o hře. A tady je kovář, výborný, tak počkej, tak já si to upgradeuju. Nepište mi nic o hře, tak dál psali, jak co funguje, i když jsem to jako neměl zájem se to dozvídat, chtěl jsem počkat na hru, že tak psal já, no tak bohužel ho se rád dělat, ty komentáře jsou skryty. Ale každopádně ostatním děkuji, že pokud víte, znáte, takže jste to neprozradili. Takže to je super na tom. Zvlášť v dnešní době. V dnešní době, já nevím, lidi, kteří jsou stejně staří jako já, nebo o něco třeba mladší a o dost starší, nebo o něco starší třeba taky, tak určitě potvrdí, že když jsme byli menší a hráli jsme hry, tak prostě, že jo, nebyl internet, to za prvý. Takže jsme, jakmile jsme narazili na nějaký problém, tak a pět minut jsme ho nedokázali vyřešit, tak první věc nebyla, že jsme se obrátili na Google, na fóra diskuzní a teda, co dělá hodně dnešních mladých hráčů, je do komentářů na YouTube. To nechápu. Proč, prosím? Vy napíšete otázku do YouTube k nějakému YouTuberu, neříkám konkrétně, mně se to taky stalo. Co si budeme povídat, mně se to taky stalo. Ale napíšete, ty velcí YouTuberi to musí mít jako o dost horší. Ale napíšete zruší se to tím? Samozřejmě. Napíšete do YouTube komentáře prostě otázku, jak co, k nějaký hře, jakože něco nevíte nebo něco. A čekáte, až vám ten YouTuber, případně někdo jiný odpoví. Ty větší YouTuberi vám neodpoví, protože ty mají vypnutý upozornění, pač by se z toho zbláznili odpovídat na všechny vaše otázky. To za prvý. A za druhý, nikdo cizí vám třeba neodpoví. A nebo to bude trvat několik hodin, než vám odpoví. Proč tu stejnou otázku? Ten člověk nenapíše do Google, že? Nebo na nějaký diskuzní fórum. Tomu určený. A tu odpověď bude mít mnohem rychleji. Nevím, to mě vždycky fascinovalo. Každopádně, jak říkám, starší jistě potvrdí to, že my jsme po pěti minutách strávených na nějakým třeba řekněme, já nevím, problému ve hře, že jsme se nemohli přes něco nikam dostat, tak rozhodně jsme nešli, ani nemohli jít na nějaký Google, YouTube, fora, nebo prostě něco, kde jsme to řešili a kde jsme hledali. My jsme prostě tu hru hráli, a hráli, až jsme ji třeba jako dohráli a zjistili jsme, jak to teda je. A nebo jsme to nedohráli a hold jsme třeba, nebo nám pomohl kamarád, že jo, nebo někdo jiný to zvládl, nebo něco, ale prostě člověk u toho trávil ten čas a tak určitě každý má nějakou hru, který strávil hodiny a hodiny a hodiny, než vyřešil nějaký prostě problém v té hře, než se dostal přes nějaký level, než porazil nějakého bosse, než prostě jo, dokončil nějakou misi a tak dále a tak dále. Takových věcí je určitě spousta, takových hráčů, jako, které je určitě spousta a dneska mi přijde, že jako, jak je ten herní svět tak strašně rychlej oproti tomu minulýmu, oproti minulosti, tak dneska prostě jsem zaseklý pět minut na nějakým problému, Google, jak to přeskočím a hned je 20 milionů videí, jak to udělat, hned je prostě, a kolikrát ještě než ta hra vůbec vyjde třeba, tak jsou videa, návody a stránky a Wikipedie a všechno a víte o tom a přijde mi, že ty lidi prostě tak nějak už jako tu hru neprožívají, už to není jako experience, už to není ta zkušenost, to prožití, ale už je to jenom konzum,
čistý, jakože dohrál jsem hru, mám achievementy, je skvělý. A byl jsem nejrychlejší, to jo. Jsem asi moc starý už. A kde mám loď? Jo, počkej, já nemám opravenou loď. Ajej. Každopádně tady je to třeba jakoby, u téhle hry je to ten příklad, kdy chcete prostě si to prožít, vychutnat, chcete se nechat zabít, chcete prohrát jednou, dvakrát, chcete prostě si to prožít, že jo. A pak, když teda jako konečně svýma vlastníma silama to dokážete a vyhrajete a dokončíte to, tak o to je to zadosti učinění prostě a ten pocit z té výhry je mnohem lepší, než když jste vyhráli na základě toho, že jste viděli video, nebo na základě toho, že jste si přečetli nějaký popisek někde. Si pamatuju, že je vlastně pro mě jediný, když jsem hrál hry, počkáme, až dostaví loď, protože nemáme co na práci, jediný jakoby možnost, kde se něco dozvědět o tom, když jsem se někde zasekl. A jakože jsem se zasekl, třeba si pamatuju teďka Fallout, že? Fallout. Jsem se zasekl několikrát třeba, že jo, protože jsem ještě neměl tolik anglicky a ta hra byla v angličtině, teda pak byly i češtiny, ale si pamatuju, jak v levelu, myslím, že v levelu nebo ve score, teď tam v levelu asi, vycházel návod. Nebyl na celou hru, protože ty hry byly velký, dlouhý, myslím, že nebyl na celou hru, teď nevím. Každopádně to vycházelo na dvě stránky, každopádně to vyšlo na dvě čísla. Jeden měsíc a druhý měsíc. Takže jako já, když jsem se třeba potřeboval dostat přes nějakou misi a najednou prostě jsem jako nevěděl co a jak dál, tak jediný způsob byl doufat, že to bude v tomhle návodu v levelu, že jo. A nejhorší bylo, když to bylo až za další měsíc. Takže jsem prostě měl ještě měsíc na to zkoušet a testovat a tak nějak si jako se snažit to dodělat sám, no. Ale já to byl jiný způsob asi. Nevím, pak třeba kámoš, když to hrál tu hru, a to bylo, Fallout to byla jako jedna z těch největších her té doby, že jo? Jako to nebylo na všechny hry. Ne každý hry měly nějaký návody, nebo ne každý hry měly nějaký ty manuály prostě, nebo dřív v hrách teda, jo, to je pravda, dřív k hrám, když jste si koupili, protože jste si koupili jako fyzicky tu hru, měli jste krabici, měli jste CD, nebo i disketu, tak k tomu, kromě té krabice, anebo v té krabici, prostě byla knížka, takže jste si ještě mohli číst, že jo. Mám obrovskou bichli, manuál na Heroes of Might and Magic 3, taková velká bichle a tam jste si prostě mohli přečíst, dočíst, jak ta hra funguje. Jaký jsou hodnoty každých jednotek, jaký... Počkej, a ten hermit, co? Já myslím, že zachráním. Možná to je... Počkej, ten jde se mnou... já jsem možná ujel moc brzo. To nevím, co se stalo. No to je jedno. Takže první ostrov zničen, portály tam zdá se zničen, všechno odemknuto, cool. Druhý ostrov, tak tam jsou zbořený zdi, to minus 27 vypadá, myslím, že jsou zbořený asi jako naše hradby, že jo, nebo něco. Tak tam jdeme, no. Výborně. Takže, ano, jdeme rychle. Můžu tohle z toho použít? No, můžu, ale... Musíme rychle doleva, pač... Tam byl ten jelen asi, ale... Tady byly hradby nějaký? Tady jsou hradby, okej. Okay. Their Savior, ty já dostávám achievementů, co to je, dej to sem, ukáž. Oživ zem po 200 dnech rozkladu. Tady jsem nebyl 200 dní. Wait a minute. Ten druhý ostrov není... Oh no.
Ten druhý ostrov není tak rozšířený jako... jako ten první. A ten druhý ostrov rozhodně byl rozšířený. A jako rytíře asi nemusím úplně verbovat, ale to je jedno. Ty se nudíš. Oni útočit budou jenom zleva, takže pojďme postavit tuhle zeď. Ještě jednoho vezmeme stavaře. A víc jich vezmeme. A je to nějaký divný tohle sto. Tahle funkce, nebo tahle mechanika s tím znovu oživením. Ale útočit by na mě teoreticky měli jakožto podle 10. dne, že jo? Si myslím. Nevím, uvidíme. Jako, že nebude velký útok, že bude relativně jako malý útok. Dobře, tady je portál. Jsou tady rozbořený zdi? Tady by měly být rozbořený ještě zdi. Tady by měly být, rozhodně by tu měly být rozbořený. Tady je rozbořený. A okej, jsou tu rozbořený zdi. Dobrá, dobrá, je to rozšířený. Já jsem debil. Dobrá, tady je důl. Ten je zabraný, předpokládám. Ano. Jsou až tady ty zdi. Okej, okej. A tady jsou farmy. No ježiš, Skote. Ty hermiti teda asi pravděpodobně je získám zpátky v momentě, kdy zničím ten portál ve zdi, do kterého na tom daném ostrově, kde jsem od toho hermita přišel asi, že jo. Já jsem měl za to, že by to mohlo být jako jakýkoliv ostrov, ale evidentně ne. Evidentně tomu tak není. No pojďte zpět, tady nemá smysl něco, tady nevím kam ty portály vedou už. Tady nemá smysl teďka už nic opravovat, tady máme docela opraveno. Já můžu zatím teda to upgradeovat ten hrad, vlastně. Takhle, bum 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 bum, protože to mi opraví tu zeď. Počkej, to mi neopraví tu zeď vpravo. Ta zůstane furt rozbitá na téhle úrovni, takže já ji opravím a pak až to upgradeuju. A tím ušetřím peníze za ten upgrade. Chytré. Počkej, já jsem to chtěl dát tomu rytíři, ale ten rytíř to asi nepotřebuje. Tak, ty kráso, no tak to jsou tady, to jsou změny tohle, to jsou změny. Hele, video, ježišmarja, dlouhý až, počkáme na útok možná ještě. Uvidíme. No, takže to jenom tak jako k těm hrám, že jsem rád, že vám děkuji, že jste to neprozradili. A že stále nic neprozrazujete, že prostě tu hru snad dohraju konečně. Po 42 hodinách hraní. Člověk by neřekl, jak z takový malý indie hry vytříská tolik času, že? A že to snad dohrajeme a že to zvládnu bez jakýkoliv jako pomoci, co se týče, jak to funguje, kde co je, kde kdo je a tak dále. Což o to, když se zeptám, tak je v pořádku. Horší je, když se to neptám. Když se na to neptám, tak to je horší, no. Hele, pojďme dál, pojďme opravovat. Je na čase tady spravit všechno, co se dá spravit. Ale to necháme zase na někdy jindy, protože dneska už se to sem všechno asi nevleze. Takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Tuhle epizodu ze hry Kingdom Two Crowns a... my se jako vždy, jo, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář, všechny ty věci, všechno to znáte. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.